Pepa z toho má klouzačku. Co? Martínek si postavil domeček. A Pepa jde na návštěvu. Jo, Pepa jde na návštěvu. Ale leze na návštěvu komínem. Pepa na návštěvu komínem. Asi je to Ježíšek, anebo je to čert. Tady mám telefony. Pepa si udělal klouzačku ze střechy. A tady mám telefony. Můžu někomu. Šavoja. Já jdu někomu šavoja. Vicky, ty jdeš taky na návštěvu. Ty jdeš taky na návštěvu? Tak můžeš. Pepčo, To je až si chceš nebo nežku já. Dobrý den. dobrý den. Vy máte krásný domeček, to jste si postavil novej? Mi na telefonu. Jo, pardon, tak to já nebudu rušit. Mama musí taky zabudat a je... Jo. My vám voláme. Jo, ty voláš mě? Jo. Aha, no tak to já to zase mám v kabelce někde. Co mi chcete, pane? Já mám jako telefon. Aha. Tak čo? Tak čo? Děkuji. Tak čo? Paní. Co? Paní? Pepa je úplně vyřízený. Co paní? Hele, pane, nemáte vy nějakou praštěnou kočku? Jo, máme. Máme. Já tady právě na ní koukám z okna. Jo, Hele, bacha, jde vám tam synov. tak synové. Může. Musím háte někomu zavolat. Háte někomu. Háte někomu. Pepí, Ne! To Pepí. je můj telefon. Yeah. Oh. Pošty. Vicky. Mám. Co? Já volám. Tak se tam mějte hezky v domečku, papa. Pepí. Pepčo. Ježiši, ahojte. Ty jsi takovej drak, ty jsi takovej čert. Tak jak to dělá padne? Ukažte mu ještě hlavu Pepovi. Co dělá padne? Dneska dělá padne. Dneska dělá. Co dneska dělá? Co padne dneska dělá? Dneska jsem byl v práci. Co? Co? V práci. A potom? Na obědě. A potom? Na výletě. A potom? V posteli. Potom? Jsem spal. Obsahej se do brandejsa, obsahej se do brandejsa, obsahej se do brandejsa. Můj kalendář svítí. Ty jezdíš doma na koni? Ne, já se